Vítejte v kurzu Paličkování pro začátečníky. Je to kurz, který vás naučí dělat krajku, která bude vaší radostí. Bude ta krajka krásně znít, protože paličky klapají a mají zvuk překrásný při té tvorbě. A bude vám to dělat radost, jak při té práci, tak potom, až ten výrobek sundáte z herbule. Ručně paličkovanou krajku učím již 50 let. Za ty roky jsem měla na tisíce studentů a žáků. Protože k dobré výuce je zapotřebí i učebnic, tak jsem napsala kdysi dávno učebnici, která vyšla již asi v 6 000 nákladů. Napsala jsem několik dalších knih, vydávám různá skripta a neustále rozšiřuji práci o podvinky a vzory. V Čechách už učím o trochu méně paličkovanou krajku. Ale jezdím do Španělska, Itálie, Belgie, kde mám každoročně kurz již asi po 20 let a učím nejen moderní krajku, ale hlavně navrhovat. Paličkovaná krajka, ač se to nezdá, je velmi jednoduchá. Zejména ty základní první vzorníky zvládne každý laik a již s nimi lze vyrobit i velkou, úžasnou věc. A pomůcky ty si můžete vyrobit, částečně zakoupit nebo úplně všechny zakoupit a v každém případě to není drahá záležitost. Jak je zvykem na kurzech pro radost, tak i tento kurz má svoji neplacenou a placenou část. Zmáčkněte knoflík a za chvilku se uvidíme.